Tak, je tady pan Odvárka? Yes. Vypadáte výborně, pane Odvárko. Tak, teď se podíváme na nějaký zprávy. To jste možná viděli, jak prezident republiky srazí čepici tomu vojákovi, co stojí hned vlevo. Tak se podíváme na tohle. Chybějící kostky na chodníku dělníci dokreslili, ostravský surrealismus, baví se internet. Prostě to, co chybělo, tak tam domalovali a hotovo. Taky možnost. Muž má hrůzu z žen, 55 let žije zabarikádovaný v izolaci. Muž se tam může snadno dostat, muž je plachý. 40-letý synové se musí odstěhovat od matky, rozhodl italský soud. To je nový trend, synové držej až do posledních dnů. Tohle se mi zdá výborný, ale nevím, jestli to bude hrát tady ty videa, protože ono, jo, už to hraje. Tak počkejte, to dám od začátku. Tady si všimněte, ten klokan topí psa. A ten majitel k němu jde a říká mu, já ti dám pěstí do hlavy. Dívejte se, jak to proběhne, jo? To je chvilku ticho. Tak to by bylo všechno.